Takže jako každý večer, jo. Pivo, vole, těsto na pizzu. A teďka co si na ní dám? Nemůžu ukázat, co mám v lednici, protože tam mám hovno. Mám tady šunku, vole, píčo, mám tady... Nevím, jak se to jmenuje, asi protlak, ty vole. Tak. Sýr. Netopír. Tak. Co dál, vole? Co patří na pizzu? No samozřejmě... Niva! Protože kdo nežere nivu, tomu smrdí kunda. No a... To je všechno. Teďka to někdo musí upíct. Ty vole, to je, když hážeš, vole, těsto, ty vole. Nemůžeš jednou rukou, ale to mi poradil kámoš, jak se to dělá, tak takhle se to dělá. Cože neraskne display. Teda to tu bude krotit. A na správné cestě.